zavítali na všefandovovou maškarádu. A já tady mám hnedka organizátory, takže já se jich zeptám, co je to tady vlastně dneska za akci? Tak, máme tady všefandomovou maškarádu a je to dobročinný maškarní bál, který pořádá klub Terryho Pratchetta a CZ Continuum Star Trek Star Trekový fanklub. Jak tahle akce vznikla? Tak úplně původně první ročník před těma 8 lety byl, když jsme podporovali veřejnou sbírku, kterou klub Terryho Pratchetta organizoval na podporu výzkumu Alzheimerovy nemoci v pražském AD centru. A tak se nám to nějak zalíbilo, že pořádáme každý rok další bál. Zmínila jsi, že je to vlastně charitativní akce. My jsme právě navázali už na tu veřejnou sbírku a veškerý výtěžek poskytuje AD centru při Národním ústavu duševního zdraví a vlastně každá akce vynese kolem 40 tisíc, takže za těch 8 let, co vůbec se na tomhle tom hřišti hrajeme, jsme AD centru přispěli několika sty tisíci korunami. Omezený na nějaký určitý fandomy, nebo je nutný kostým vůbec? Kostým nutný není, jak se kdo cítí. Původně tady bylo asi nejvíc kostýmů Zeměplochy a Star Treku, ale posléze se lidi začali odvažovat víc a víc a máme tady z Doktora Who kostýmy, máme tady z Červeného trpaslíka, z Harryho Pottera, ze Star Wars a vlastně z Marvelovek a dokonce se lidi i podle tématu bálu snaží o nějaký crossovery, takže jsme tady loni měli vlastně Star Trekový důstojníky s kloboukem, s čarodějným a s kouzelnou hůlkou a ze znamením smrti jeda na ruce. Definované to také, v čem vám je pohodlně a v čem se cítíte dobře. Takže kostým je nutný, není nutný? Určitě nutný není a proto se to jmenuje všefandomová maškaráda. Vítáme všechny fandomy. Se, když si dají rande, podláčí.